Kamarádi, ještě se vracím jednou. My venčíme pejsky. Západu slunce. My tady lítají ve vovsu. A tady taky nějaký jeden pejsek je někde v trávě vysoký. Moc nejsou vidět prostě. Je západ slunce. Už je 8:30 večer. Ještě docela vysoko slunko. Támhle v Kouřmu za elektrárnama a támhle je jeseník. Pravý jeseník. Vysoký jeseník, jo? A proč se ještě teda připomínám? Připomínám se proto, protože jsme na cestě, kamarádi, potkali malinký prasátka. Už letošní. Normálně běhali po silnici, jo? Ale dvakrát jsme je viděli. A takže vás chci varovat a poprosit vás, abyste byli opatrní na silnicích obzvlášť teď, protože teď už se vyvádí mláďata různý. A i různý, já nevím, srnečky a všechno se tam může objevit, i ty malý prasátka. Takže dejte pozor v prvé řadě, za prvé na silnicích opatrně, protože já nevím, malý zajíčky a všechno, škoda přejet, jo, je to obrovská škoda, jo. To za prvý a za druhý, kde je malý prasátko, je i velká svinucha, mamka může tam být, jo. A chci vám připomenout, že jak jak je prasátko roztomilé, to malé, jo, tak dejte si pozor na to, že prostě ta svinucha, jak hlídá ty mladý, tak je obrněný transportér a nejde to zastavit ani sekerou, hele. Mám zkušenosti, jsem je choval, pěstoval prasátka i různý křížence s divočákama a jednu chvíli jsem to jakoby blbnul takhle, takže prostě chci říct, vím sám, co ten kanec, starší nebo i ta svinucha, samice od mladých, co dokáže, jo. To je opravdu obrněný transporter, zabije vám pejsky, zabije i vás, když bude chtít, jo. Nabroušenýma zubama, jak ryje ty kly, jak má nabroušený, tak vám roztrhá maso, nebo i zubama vám vytrhne kus masa, hrůza, jo. Buďte opatrní celkově, hlavně ať nezabijete mláďátka a jak říkám, ne aby někoho napadlo jít, třeba se mazlit ještě, nebo je pronásledovat ty malý prasátka. Buďte rádi, že se dostane někde do přírody a že jste nepotkali tu mámu, jo, nasranou nebo něco. Takže takhle, jenom jsem chtěl takovýhle reels, krátkej, kamarádi, v západu slunce, že dejte prostě pozor na mláďátka, protože teď se to všechno rodí, celou sezonu se to bude rodit a mají těžký život obrovský na těch silnicích a na vlakových různých tratích, jich zemře hrozně moc a na silnicích, takže buďte hrozně opatrní na mláďátka a jak říkám, teď jsem za půl hodinky jsem po dvakrát viděl běhat malý prasátka roztomilý, já nevím, 5kg po silnici, jo, buďte na ně opatrní, mějte se hezky, čauky.